Já bych dal minutovou přestávku, paní kolegyně se přeručí, budeme jednat o důležité hodně, ty jsi mě na územního pásku. Tak, dobře. Prodej pozemku parcelu číslo 105. Poprosil bych pana tajemníka, aby nám tento takže já geometrická situace majetkové, které jste měli v příloze, vidíte situaci bytového domu, který byl kdysi zprivatizován s tím, že zahrada kolem domu nebyla jako v jiných případech zprivatizována a poté se dodatečně prodávala a tu naší odsudce dopracovala se na té směrnici s toplou za metr čtvereční. Původně ty občané požádali všechny ty pozemky kolem, rada města a poté se k tomu vyjádřila, že nahoře se nachází taková menší stavební parcela, takže asi těžko jsme ji prodávali za 100 korun metr čtvereční. To znamená, že před dalším postupem jsme oslovili ty žadatele, jestli chtějí pokračovat a projednávat zastupitelstvo s tím, že je možné, že ta cena se zvýší. A oni od toho odstoupili a všichni napsali souhlas, že prostě chtějí jenom ten pozemek dole, který je pro někoho nevyužitelný, těch parcel číslo 105, a že si přejí, aby to koupila jedna z těch majitelek domů, spolumajitelek paní Hamzová. Takže je to samozřejmě bylo to vyvěšeno, že nikdo nic nepřeval. Děkuju. Když zůstal jenom malý pozemeček. Je prostor pro diskuzi. Usnesení. Sedm. Zastupitelstvo města souhlasí s prodejem pozemku parcel číslo 105 v KU Letky o výměře 92 metrů čtverečních Janě Hanzové, Lutická 416. Lepšice na výklad za cenu 100 Kč českých za dotažené ročení. Kdo je pro přijetí usnesení? 14. Proti zdržel se nikdo.